jdou do ne. Takže čau lidi, vítám vás u mého let's play na hru Real of Medco. Je to děsivě, já vím. Tak a teďka budeme asi hrát chci se otevřít, dneska si chci otevřít určitě tohle. A nevím, jako mám hrát tohle, nebo za tohle, nebo... Až budu hrát za tohle. Co se mi líbí. Jo, za ně budu hrát. Dělej, to je pomalý. Střílí drsný rány. Možná se vám to bude lagovat, mně se to i trošku, když se mi to laguje, tak jdeme do portálu. Tak, no, už jsem to laguje, protože nejsem v Nexusu. Cipni. Au. Mýho kamaráda bejt. Fava. Favič. Bavič. Já jsem hodný. Haja. Jo, proč přestal střílet? Haja. Hej, už mám skoro druhý level, to je moc pěkný. Hej, jo. Jak jsem říkal v Terrarii, jelikož mě to strašně baví natáčet, tak jsem teďka vydal 3 videa za jeden den, což je docela dobrý. A si teďka mě to strašně baví, tak možná vydám do 4. A už jsem tam level up. A prostě mě to strašně baví. Já nevím proč, mě to strašně baví vydávat na YouTube pro vás, pro tohle piráta. Co to je za piráta? Fuj. Nemáš jedno oko, takže mě nevidíš. Jdu asi na tohle bose. Jo, jak jsem říkal to Terrarii, jak to fakt moc nevím, ale Real of Medco, ten mi co to ne? Heavily Potioned, já jsem zapomněl, že má Heavily Potioned. A zase hýbu. A prostě tady ten frajer, takový plešoun, plešutejt. Já nevím, já už mám takový návyky z toho Minecraftu, mě to fakt štve, že ho nemůžu natáčet, protože se mi strašně slaguje, že se říká po druhý. Heavily Potioned. Dobrý. A jdu na vás. Si je sám nedám. Já doufám, že jo. Já půjdu prostě takhle po cestičce. Na co narazím? No Tomes, já půjdu s Tomesem. Je to můj kamarád. Má úplně stejně velkou plešku jako já. To nechci. Nech mi ten Heavily Potioned. Tomesi! Máš stejně velkou plešku jak já, tak mi neutíkej. S tím nebudu chodit, ten nemá žádnou plešku. Já s tím budu chodit. Budu. Kam jsi odešel? Já budu chodit s Tomesem. Kam jsi zase šel? Tomesi? Ne. Jinak hraju na tom posledním serveru, možná ke konci videa vám ukážu, kde budu hrát. A můžete mě tam potkat, jmenuji se Mentoskáč. Takhle, to vidíte. Když se mnou potkat, tak mě určitě napište přes... Jo, tady je ten okurky. Au. Lag. Tady drsné. Já prohlásím. Nevadí. Vybereme si novýho a vybereme si tohle. Chci si dneska prostě odovnout tohoto. Takovýho divnýho. Já nevím, Nexusu se mi to strašně laguje, jinak jsem to moc nelaguje, jako jsem možná neviděl, možná... Teďka jsem bavil úplně nesmyslně. Takže, teďka bude gaming díl. To mě strašně baví. Jdu na škorpiona. Ne, ten je konec. No jo, cihán. Čekaj, zkusíme někoho partnout. Co ty tady jako nacvičuješ, když mi tanec, nebo co? Kde je ta naladěn, já ho zničím, ty tady tancuješ hola, nějaký hola, boga. Jelikož když se vám tohle líbí, co neprokuje? Enderman! Ty krása! Viděli jste ten megalak, jak jsem do něj šel a on nezemřel? Jelikož, ale proti mýmu štítu
se takhle ti obráním. Jak to, že mi ubírá, když tam mám štít? To neplatí. A já teďka zase budu mrtvý. Když zase budu mrtvý, tak mě to strašně moc naštve. A když mě to naštve, tak se naštve. To já se nepochopím. To je divňoučský, divňoučké. Opa, Gangnam Style. Když dáte tuhle písničku, tak je nejlepší. Opa, Gangnam Style, jej, sexy lady, op, opa, Gangnam Style, ej. Nejlepší. Opa, Gangnam Style. Ne, už to nebudu zpívat. Jdeme. Sičáku jeden. Tady je ten Aladin. Toho jdu zabít. Jak se můžu sportnout nějak na toho bossa? Zebine. Doufám, že mě dobře slyšíte, protože mám opravený mikrák. Level up. Nice. Jo, tak vám řeknu historku. Hrál jsem tady s kámošem a já jsem už 14. nebo 13. level, už si to pamatuju. A šel jsem na bose, na strašně velkýho bose a ten mě zabil. Víte, jak jsem se strašně moc naštval? To asi nevíte. Strašně moc jsem se naštval. Až jsem zabil tohle. To je hezká věcička. Nedá se to jako štít. Na to by to mě tady prostřelil. Hej, takhle půjdu. Suma, au, lag. Suma, ty mě štveš, ty mě zabiješ. Já se potom tak naštvu, když budu mít 12. level. Ty mě zabiješ. To nebude od tebe dobré. Cože? Jak? Dobré? Jak ty vogry jsem teďka tam měl ten hýblik pojišen. Jak to, že mi nejde vzít? Ty vogoj, tady mě potřebuji tady ty snipři, už. Tak. Teď si to vezmu. Teď to mám vyrovnaný. Tak. A tady to není pro mě. Hejja, jak se mě bojí, ale jak se mě bojí. Prděus smrdňous. Doufám, že se budu vám tohle líbit, protože jelikož nikdo nemá rád skoro tuhle hru, ale já si občas zahraju, když mě už nic jiného nebaví, tak už si zahraju. Víte proč? No, proto si zahraju prostě. Ale nějaký myč. Asi zabijeme tohle a už asi skončím video. Jo, já ještě musím ukázat, na jakým serveru hraju. Oh my god, to je tak složité. Zabijeme tohle frajerka. A už nám zbývá asi poslední. Tady 3. level, quest complete. A 3 XP k tomu. Dobrý. Zabil tady ty malý prděusky, jaký si myslí, že jsou nějaký velcí obrové, sumové. Jo, já si musím jít zabít. Budu k tomuhle, ten dělá rychlej proces. Ale ne, to bude potom všechno na nic. Jo, prostě hraju na serveru, dám ho do popisku videa, jelikož, protože nechci teďka zemřít, mám 3. level, někdo mi zase píše a já nevím, kdo to je. Dám do popisku i svůj Skype, určitě. A prostě. Za chvíli se s vámi rozloučím, aby se měl přesně 10 minut. Jo, meč. Dobrý, nějaký. Určitě dobrý. Tak já si skončím s rychlým procesem tady to. Takže děkuji vám za sledování videa a těším se u dalších videí.